Ještě než začneme tohle video, musíme ti představit náš projekt Izumi, protože, Hane, pamatuješ si, že jsme ho jeli koupit? Pamatuju. Zjistili jsme... Co se stalo, že jsme ho dali Quad Vertical? No, zjistili jsme, že to je 2 litr a tady je 2,5. Jako... Pozor, ono to je 2,5 litr, to poznáte podle nádobky. Je to iPad, ale... Nádobky na ostřikovače. Ale určitě je dobré si... Přesně tak, určitě je dobré si ověřit auto před koupí, protože u nás je to jedno, je to drifťák. Ale když si pojedete koupit auto, nějaké pěkné kupečko 36 a bude tam swap, tak třeba je to... z 1,6 na 2,8, tak samozřejmě ta cenovka bude, nevím, třeba 160 000, ale je tam furt ten swap, který vám snižuje tu cenu a tu hodnotu toho auta a díky tomu třeba můžete sklepat na ceně. Přesně tak. Takže pokud chcete, uvažujete o nějaké 36, 46 nebo nějakým jiným autě, nabíhejte na link pod tímhle videem a zkontrolujte si vaše budoucí auto i vy. Ještě než se vrhneme na tohle video, chtěl bych ti představit projekt Izumi, na který se právě teď díváš. A my jsme se rozhodli, že uděláme největší projekt, který jsme kdy dělali. Spojili jsme se s partou Car Vertical, AHA Profi, Miller's Oils a Race Shop a připravili jsme pro tebe soutěž o auto, které bude kompletně drift ready, bude mít body kit, bude mít celopolep od Foliaset a jeden z vás ho úplně zdarma vyhraje, dostane k tomu vybavení, dostane k tomu oleje, nářadí, stane se členem týmu a bude s námi jezdit na akce. Pokud jezdit neumíš, vůbec to nevadí, protože my ti to naučíme. Takže jestli tě tohle zajímá, naběhej na footbokem.eu nebo na Race Shop do sekce blog a najdi tam všechny pravidla a zapoj se do soutěže o tohle auto i ty. No a teď se jdeme podívat na další díl projektu Izumi. Čau, Hane! Čau! Čau všichni, vítám vás u nového videa z Izumi. Dva díly jsme se teďka neviděli, protože Han natáčel trick and tips. A ne, jsem to teďka... No v komentářích prostě bylo, že mám ty videa dělat sám, tak jsem to dělal sám. Takže vlastně tento kanál už končí a všecko přechází a bude to dělat Han. Tak. Ne, vlastně první díl přesně se točil, protože jsem nějak nestíhal, je toho teďka strašně moc, ještě jak se stěhujem do toho práce, všecko. A psali jste tam, že se vám strašně líbilo to, jak Haník popisoval ty věci, jak je zapojit a tak. Na to konto jsme se rozhodli, že na Footbokem uděláme s AHA Profi a s Race Shopem sérii, kde vám Haník bude popisovat videa, jak co zapojit, jak co udělat, proč si to třeba vybrat a tak. Mm-hmm. Protože si to nejspíš najde asi spoustu lidí, kterým se to líbí. Samozřejmě pro některé to nebude zajímavé, ale pro ty, co si staví auta, tak to určitě zajímavé bude. Vlastně v minulém díle se ukazovalo zapojení hydry a tyhle věci, takže to budete mít takové jako instruktážní videa. Dneska jsme tu proto, Izumi už je po technické stránce úplně kompletně hotová. Máme samozřejmě trošičku zase zpoždění, ale teď už vím, že příště, až budeme dělat takový projekt, tak nejdřív to postavíme. A až pak se to bude dělat, protože čekat na ty díly a všecko je to strašně zdlouhavé, už to mám vyřešené. Takže teď už je Izumi kompletně připravená po technické stránce, poveze se zamil do Foliasetu, tam vám budeme dělat nový design na to auto. V dalším díle se půjdeme ještě projet, uvidíme jestli před polepem nebo po polepu, ale půjdeme se s ním projet. No a dneska jsme tady proto, protože ano, Izumi ještě není v barvě, ale už to vypadá k světu, má felony, má body kit, má podvozek, má kompletně hotový interiér, podvozek a všechny věci. Ale jediné, co nám na ní chybí, když se na ní podíváš, tak mi na tom moc nesedí ty kola, co Hane? Takže dneska si ukážem, jak kola vybrat. Půjdeme si je vybrat na Race Shop a jak nám přijdou, tak se vrátíme na místo činu, namontujeme si je a uděláme si nějaký mini stencový šotík, aspoň to by se mohli. Oh yeah. Takže jdeme na to? Víš co, Hane, stříhneme si, jestli budeme sundat obsah nebo zadek. No, dobré, no. Tak jo. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Tupím, ne. Takže předek. Mezitím, co Han sundá kolo, protože prohrál kámen, nůžky, papír, tak vám řeknu dvě moudra. První moudro je to, že Kuba má Lidl cukle. Pusta. To není to podstatné. Podstatné je to, že my třeba doma to máme nastavené tak, že když se nemíme rozhodnout, třeba si představte, že ležíte na gauči a nechce se vám vstávat a máte zajít s košem třeba, tak prostě u nás doma platí to, že kdo si střihne a kdo vyhraje, tak ten prostě rozhoduje. To je taková moudro pro všechny zadané muže. Tak jo. A druhá věc je ta, že spousta lidí neví, jak je vybrat kolo na auto.
jako velikost, jaké etečko a všecky údaje k tomu. A já jsem zjistil, díky tomu, že sledujeme v zahraničí věci, jak to vyřešit, protože drifteři z Anglie, tuším, že Hani? Low Origin. Jo, Low Origin. Jsou to týpci, co jezdí úplně brutálně složení na zemi, takže jim lem chytá o felony. Mají S14-ku, 15-ku a PS-ku. 15-ku a PS-ku, takové žluté s takovými tribalama. A já nevím, jestli to vymysleli oni, nebo jestli to někde našli taky, ale každopádně na to, aby měli skvělý fitment, tak používají tuhle věc. Měna si říká, že to vypadá srandovně, ale není to srandovní, je to vážná věc. Protože tady si nastavíš velikost kola, nastavíš si tu ETčko, díky tomu si změříš přesně velikost toho kola, které tam můžeš nafitovat. Takže si najdeš to kolo, které chceš, nastavíš si to podle těch údajů na internetu, které udává výrobce, nachystáš si to, přiložíš to na auto a zjistíš, jestli to bude fitovat nebo ne. Nebo jestli budeš potřebovat naši oblíbenou podložku a nafituješ si to tak, aby ti to vyhovalo úplně na 100%. Takže si to dneska ukážem, budeme si vybrat kola a pak si je namontujeme. Já bych možná i rozebral hlavně naše oblíbené téma, ne trošku, podložek. Spousta, jsou totiž takové dva tábory, jedni říkají, že podložky ano, druzí říkají, že podložky ne. Jedni říkají, že Japan Racing ano, druzí říkají, že Japan Racing ne. Já do toho nechci nějak zabředávat extrémně, já bych na to jenom chtěl říct svůj názor, protože samozřejmě já mám rád v poslední době dost japonské kola, worky a takovéhle kola, jenže na druhou stranu, řekněme si to na rovinu, použité podřené kola, worky, které jsem třeba teďka scháněl, tak se bavíme o tom, že stojí přes 50 000 korun s malým límcem. Ano. Pokud chcete jako fakt pěkné kola, tak se bavíme okolo 100 000 korun a to tak je i ze spoustou značkových. Psát takové ty komentáře a hanit někoho, že má Japan Racingy. Byť Japan Racingy má 80% autíčkářů, protože jsou dostupné, jsou v pohodě ty kola, mají i široký sortiment. No právě. Takže se tam ano, dá... jsou i kopie, dalo by se říct jako kvalitní značek, ale zase jako za ty penízky. Jako třeba věc, kterou vždycky řeší úplně miliarda lidí, a ať už třeba na Z-ku. Koupíte si Z-ko, které už je tak dost široké, rozšíříte ho o Rocket Bunny, což je 10 cm na každou stranu. Reálně na 300 koních koupit kola, které tam budou fitovat, vám garantuju, že to rozdriftujete možná na jedničku. Je to prostě jako nereálné. Ale samozřejmě najdou se rýpalkové, kteří píšou, jak můžeš mít na Skylineu Japany a jak můžeš mít tam takové kola a proč tam máš fejky. Moje odpověď je úplně jednoduchá. Skyline je auto jako každé jiné, Super je auto jako každé jiné, 14 je auto jako každé jiné, Golf 4 je auto jako každé jiné. Každý majitel si to auto může udělat jak chce, může si na něho koupit co chce. Mě baví třeba komentáře. Je úplně teďka z praxe, jo? Dával jsem, zrovna to bylo se Skylinem totiž. Dal jsem Skylinea na brzdě. Napsal mi kluk, jak můžeš mít na Skylineu Japan Racing kola. Nebo tak, Japany na takovém autě, nevím, nic takového. Otevřu jeho profil, ten klučina měl 7. Golfa na Japan Racingách. What? Bro, what are you talking about, man? Tak já to nechápu. Vlastně mi to přijde prostě úplně zvrhle. Dneska jsem odepisoval jednomu klučinovi, že... A přitom jsou to prostě kola jako každé jiné. Ale jsou to, kamo, v driftovém světě na tom jezdí úplně každý, protože... Já bych chtěl vidět nějakého driftera, který chce jezdit teda stejné kola a chce mít pěkné kola, jak si koupí 10 worků nebo 10 drahých kol, které budou stát reálně několik set tisíc korun. No, a bude na nich driftovat, bude na nich bouchat do patníků. Já tu nemám Z-ko vlastně. Moje přední kolo vypadá tak, že je kompletně takhle zvlněné, protože jsem ho ohobloval o druhé auto. Ale prostě to si s drahýma kolama nedovolíte, ať budete mít drahé kola. Tak zase budete mít problém podle mě jezdit hranu. Tak. Posouvat se dál prostě. Jenom moje message v tomhle videu je ta, prosím vás, každý může mít na autě co chce. I kdybych tam měl místo kol koso čtverce, i kdyby ty jsi tam měl Japan Racing a někdo se ti smál, nebo to je jedno nějaké jiné kola, je to tvoje věc, nenech se tím prosím tě rozhazovat. Upřímně, já jsem se rozhodl, že na Skylineu si ty Japan Racingy nechám, už jenom z principu. Na Supře mám worky VSKF-a, a na Skylineu prostě nechám Japan Racingy, protože prostě je to každého věc, co tam bude mít. Nemyslím si, že Japan Racing je nějaká špatná značka, že to je bláto a nevím co všecko. Jsou to prostě kola jako každé jiné, tak jako na milionech shopů, kde prodávají různé typy kol. A upřímně si reálně myslím, že stejně jsou 2-3 fabriky po světě, které to vyrábí úplně všem. A ty firmy se akorát tváří, že to je nějak jinak. Takže asi tak, nenechte se tím rozhodit, neřešte to. A já se těším, až budu brousit na Skylineu
svoje Japan Racing kola. Chci si trošičku vylít srdíčko, protože mně to přijde vtipné, že někdo se směje, že hej, on má podložky na autě, hej, on má dvě podložky na autě, hej, on má 10 cm podložku na autě. My jsme to řešili s člověkem, který vyrábí podložky a řekl nám, že je lepší tu sílu rozložit do dvou podložek. Upřímně, určitě spousta z vás zná festival Ultrace, který je za mě úplně ta největší špička, co je. Co tady je? Jedno z hlavních aut, které tam bylo letos, jako hlavní trhák, nebo tahák, tak to auto mělo rozšířený kompletně bodykit, nebo mělo to rozšířovací bodykit a mělo tam dvě podložky. Ano, i podložky bude mít vždycky na autě, ano, je to každého věc a jinak to vlastně nebude. Jako každé auto, co si stavíme, i vy se stavíte, tak se ho stavíte k obrazu svému, každý má na autě podložky. Byli jsme se podívat v dílně jedné, kde se staví auta za miliony, byl tam Eurofighter, což je za mě největší modla v dnešní době na světě, což je driftové auto E92 s LSM, úplně brutalita celá z karbonu. A víte co? Měl tam 10 cm podložky. A na závěr toho celého, to jsem ti ani asi neříkal. No to právě nevím. Mě to baví strašně a já se na tom strašně ujebávám, že spousta kluků, a to se děje strašně moc, že buď smažou ten komentář, anebo se omlouvají v chatu, tak vždycky napíše někde nějaké moudro. A když si toho všimnu a třeba to olajku nebo napíšu přesně ten koment, co jsem řekl, tak mi potom chodí sahodlouhé zprávy, jak já strašně sleduju tvoji tvorbu, mi se tvoje tvorba líbí a vůbec to neber špatně, to je jenom internet a takovéhle řeči. Tak prosím vás, když něco takového tvrdíte, tak se aspoň stůjte za svým názorem a nepište mi potom do DMs, že se omlouváte a že jste tak nemysleli a že sledujete moji tvorbu. Jedno, jestli to naživo prostě nebo na sociálních sítích. Přesně tak. Člověk by se měl chovat furt stejně. Takže, funguje to tak, že si to uchytíte tam, kam potřebujete. Nemusíte to chytat navíc šroubu, můžete samozřejmě, ale není to třeba. Nastavíte si tam ETčko, nastavíte si tam šířku kola a velikost disku. My budeme dávat 18, že jsme se bavili? OK. Tak. První si zvolíte prostě, jakou šířku budete chtít jezdit vepředu. Tak. Podle toho, jakože si vyberete pneumatiky, tu šířku a potom řešíte ETčko. Dobrá věc, která je, určitě se ptejte třeba kámošů, anebo dejte se na názory. Je to lepší, než potom si objednat třeba kola, zrovna úkol, objednat kola, které vám potom budou třeba drhnout, protože jsou moc široké a nemáte takový rejdový kit, anebo prostě něco bude tak, jak by nemělo být. Takže klidně se nestyďte ptát, klidně napište i nám. Děláme to jinak. Podložíme si auto ze spod, snížíme ho níž. Můžeme, ať nám to sedne k tomu. Přesně tak, ať máme. Tak vemeš trámek nějaký? Neříkal jsi, že doneseš trámek? Ne, to jsi říkal ty? Já jsem říkal, že se pokusím donést trámek, ale nenašel jsem ho. Ukrad to Rovi? Jo. Doufám, že se nebude zlobit. Já mu to neřekl. Počkej. Nechci to mít takhle. Jo! Já vím, že ty trámky tu někde jsou, ale Hanovi se pro ně nechce. Ne, pojď tak. To je naprosto v pořádku. No tak tohle není v pořádku, ale... Vidíš to? To je úplně naprosto v pořádku. Hane, super. To je bezpečný. Nebo je to nebezpečný, teď nevím. Tak, první si zvolíme šířku disku. A kolik tam dáme, Haní? Kolik jsme říkali tam ty, co se nám líbily? 9,5. 9,5, OK. ET0 je samozřejmě super, ale ET0 sehnat kola je docela problém. A dal by se vlastně být pěkný hrnec no, s ET0. To by bylo krásné. Ale není to tak jednoduché. Takže. Počkej, já to zaadetuju, mám ještě kompletně. Čím víc do plusu jdete, tím víc je to kolo jakoby zapadlo dovnitř. Čím víc do minusu jdete, tak tím víc je jakoby vystrčené ven, ale získáváte tím ten krásný kouzelný hrnec. Pojď ještě. Desítka... Tak. 15? Tak. Takže ET 15, jo? Takže teďka víme, že ET 15 v té šířce toho kola je pro nás úplně ideální. Takže se půjdeme teďka podívat, jestli tam je ET 15, nebo co máme skladem a jdeme si to objednat. OK, transformovali jsme se, transportovali jsme se do kanceláře. Právě jsem si všiml, že na Race Shopu přibyly nové kola. A jo, fakt? Dívej, tady, Roty. Roty! To je kvůli tobě. Original Rota. Yeah, ale kamo, jsou tady. Dívej na ty hrnce. No. To je dobré. No, ale jsme u toho, že jedno kolo stojí 10 000, kámo. No,
Na to, že si z toho všichni dělají srandu, jakože... Jo, to mě baví, no. Hej, original roty a to... No tak, ano, já jsem to řekl, protože ty kola nejsou úplně nejlevnější záležitost. Jo, a dívej, 12 a ET 0. No, to je to, co jsme říkali. 12 ET 0, ale ten hrnec, tam by se dal vařit ten guláš. Pravý beskidský guláš. Musím pochválit Filipa z Race Shopu, doufám, že mi to zvedne. Ahoj, lásko. Čau. My si říkáme lásko, a to nevadí. Já teďka točím video, víš, zrovna. Prosím tě, já jsem tě chtěl jenom pochválit, že jste přidali original roty na Race Shop. Ano, máme original roty a jiné originální disky, jako Japan Racing a podobně. Husté, husté. A plánujete ještě nějaké další kola dávat na Race Shop? Protože vidím, že jich to máte spoustu nových. Ano, ano, budeme dávat i také lepší značky, jako Rotiform a BBS a podobně. Jo, budete mít i BBS a Rotiformy, jo? Ano, ano. No, my jsme právě rozebírali takovou věc, že protože spousta lidí třeba říká, že Japan Racing není dobrý a tak, ale já jsem říkal, že třeba zrovna kolo original BBS se bavíme podle mě o sadě okolo 50-60 tisíc, že? Ano, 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 tam jsou vysoké ceny. No. Takže přesně jak jsme říkali, ono prostě fakt buď chcete jít za tím, že si kupujete ten brand a nějaký kult a nějaké tady tyhle věci, ať už je třeba Work, ať už je BBS, ať už je cokoliv jiného, Rota, anebo si koupíte přesně takové ty levnější. Přesně tak, samozřejmě, pokud je na to budget, tak si člověk může dovolit koupit Worky, BBS a podobně, hej, ale pokud jde o drifty, jako je to v našem případě a máš nějaký omezený budget, alebo nechceš si teda kúpiť disky v hodnote auta, tak si kúpiš proste tieto Japan Racingy alebo Roty a niečo podobné. Presne tak. A keď si kúpuješ nejakých 12 alebo 14 kusov, aj tak ich rozbiješ, čiže... To ja si myslím, že ono asi akoby největší poptávka je asi po Japanech, ne? Co sa týka driftu. Áno, áno, určite. Aj keď človek sleduje scénu, tak v podstate každé druhé auto má Japany ľudia. Takže i jakoby na stand scéně a na tady těch jakoby autičkářích jakoby nejvíc stejně vede jakoby Japan, jo? Já si myslím, že ano, lebo jakože, co se týká ceny, jsou bezkonkurenční a možno aj ta kvalita už vyšla o dost hore, čiže je to dost jakože favorizovaný disk. No, my jsme to dost probírali právě, ať už kola drahé, ať už kola levnější a tady tyhle věci, takže jsem rád, že jsi nám to jenom potvrdil. Ale chtěl jsem tě pochválit mega za to, že tam máte spoustu nových kol, což je super. Ja som tak snažíme sa stále obnovať ponuku a zahacovať ten dopyt, čiže robíme čo môžeme. Je to skvelé, je to skvelé. No tak jo, tak my idem vybírat kolo na Izumi a ja ti pak pošlu, jaké sme vybrali, jestli sú podľa tebe dobré. Jasné, super, ok, teším sa. Ok, tak jo, tak papa. Okay. Čau, čau, ahoj. Tady ste slyšeli názor človeka, ktorý má na starosti kompletne celou Českou a Slovenskou republiku, co sa týka Race Shopu, dílu a tady tých vecí. Tady máme dokonce nejaké Six Performance kola. A třeba tyhle hané? No, právě pro jak 11. Já si reálně myslím, že to fakt jako se vyrábí prostě v jedné, ve dvou, ve třech fabrikách, které prostě jedou tady tenhle, ale tyhle kámo? Tyhle vypadají mega dobře, kámo. A víš, jak ty kola vypadají? Jo. Vím. Jo? Jako Horky. Ano. Ale ty jo, jakože já jsem třeba o Six Performance teda nikdy neslyšel. Taky ne. Ale už se mi začal líbit, že jsem měl ty kola. Tam ty vypadají dobře. Potom tu máme samozřejmě třeba kola, jako jsou Evocors, což jsou závodní kola a používají se brutálně na EVA, na Imprezy a na tyhle auta. Říkali jsme osnáctky. Mm-hmm. Upřímně, my tam ty osnáctky chceme proto, aby to auto fakt jako vypadalo hezky a bylo to fajn. Ale pokud chcete mít auto vyloženě jenom na drift, tak bych asi už 36ky zvolil 17ky. Přesně tak. To jezdíme třeba na Růžovce. My i výherci potom budem doporučovat, ať se tam dá jako 17ky na ježdění, ale chceme, ať to kolo, ty kola fakt vypadají dobře, ať to prostě má styl. Takže my určitě půjdeme po 18kách, říkali jsme 9,5ky, že? Mhm. OK. Rosteč 5x120, tak. Zase potom Japany jsou, nevím, jestli to mají i ostatní kola, vím, že Japan to nabízí, blank verzi, ale vy si vlastně objednáte verzi, kdy oni vám navrtají díry přesně podle toho, jak chcete. Mm-hmm. Protože některé Japan Racingy, jako třeba tyhle, mají dvojrosteč. To znamená, je to možná lepší k prodeji, protože máte větší šanci, že to třeba prodáte, ale je tam strašně moc děr, takže je otázné. No. Model, tady máme, které to nabízí, ale já bych šel do R11. R11 jsou ty, co mám na Skylineu. Jo. A vlastně na Evu mám vlastně R11, ale jsou to XXR. Značka. Jo.
A je to vlastně úplně to samé. Takže já bych šel JR11, ET2030. To si můžu, no, to si můžu vybrat. OK. Já zavolám Finasovi, jaké by byly nejdostupnější. Jo, ať máme co nejrychleji, ať to můžeme dát dokupy. A při nejhorším se to prostě dorovná podložkou. Přesně tak. To je naše moto. Přesně tak. OK, tak já jdu zavolat Filasovi a zjistím situaci. Takže zpráva od Filasa je taková, že ET30 můžou být do pár dní tady. Takže já se tam půjdu podívat, zkusím přehodit to ETčko a uvidíme, co to udělá. OK, tak já jsem tu. Jenom pro představu, máme tady teďka vystavené tohle kolo. Máme samozřejmě všechny čtyři. Tohle kolo je v tuhle chvíli zdravé kompletně na repas. Ano, máš tady obrovský hrnec, jsou to originál worky, neroty. Ale jsou kompletně zdravé na repas, to znamená rozložit, vyleštit límec, popřípadě koupit nový límec a dát je dokupy. Cena těch použitých kol byla hodně přes 50 000 korun. Já už si nepamatuju upřímně, kolik to bylo, protože už nějaký pátek máme. A v tomhle stavu, dokonce předky jsou rozebrané, tak se bavíme o takové ceně. Takže asi chápete, proč tady tohle celé i točíme a proč to říkáme. Protože mít takovéhle kolo na drifty není úplně sranda. Takže, zkusíme si tam dát ET30 plus 30. OK. Už to bude mít trošičku zapadlé, ale prostě to doženeme podložkou. Jde nám o čas, protože už chceme Izumi ukončit, vyhlásit a ať můžeme jezdit už s výhercem. A myslím si, že malá půl centimetra, centimetra podložka tam vůbec vadit nebude. Takže to jdem odkliknout. A máme kola? A máme kola. Dorazili nám kola. Máme na nich zatím provizorní, speciální vyvinuté pneumatiky. Ony jsou jak extrémně lepivé, tak i odvádí vodu, stačí si vybrat. Dali jsme tam první, co jsme našli, protože chcem to dneska nafitovat. Samozřejmě budou tam nové kola, dostanete k tomu ještě nějaké pneumatiky navíc. Takže nové pneumatiky tam budou, ale chcem si to dneska nazout a pak jak to vypadá. No, není to úplně nejhorší, ale my to chceme mít úplně ještě chybí, zarovno. Takže, Hane, vytáhni ze zásoby nějakou jednu z našich tisíci podložek. Ano. To je hodně provizorní, ale zatím. Zatím jo. Kolik to je? Tak půlcáku, ne? Jo. Cák? Spíš půlcáku. To dokladí, o? Ne, pecám. Že ještě musíme objednat podložičky pěkně. Krásné, nové. Jinak jsou vlastně dva typy šroubů. Jedny jsou tak, že máš takový tisíci hran vevnitř toho šroubu. Je to ošetrnější, protože si ty kola nepodřeš. Kolikrát se může stát, že když tam dáš jakoby na klíči klasicky na utahováku, tak se můžou podřít ty boky. A zároveň tady nejde dát jakoby klasický šroub, protože je to blankové kolo. Přesně tak. Tohle je vlastně ten blank, jak jsme vám říkali. To znamená, oni to vyvrtali přesně tak, jak... Na míru. S mírou. S mírou? Myslíš, že tam pracuje nějaký míra? Každopádně teď si pěkně ukážem hlášku kola pro auto. Protože vzadu to zůstane na tom plechu. Já si myslím, že fitmenty jsou jako... Já schválně oddělám... Kámo, to je extrém, co udělá prostě kolo na autě, kámo. Takže fakt prostě to je masakr. Voli by tam být samozřejmě větší brzdy, ale objednám z AliExpressu takové ty plastové nasady na to. Když se na to podíváte, tak je to docela dost rozdíl. Tell me what it's like to live with superpowers. I don't know, but I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I just know that I'ma get it. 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 Ayy, I got the drive, the bus, the truck, the gas is stuck. I ain't the one to rely on the luck. I put in work and then he show up. I know it's fake, this in the reps, ain't no regrets, I do too much. Takže, v dnešním videu jsme si ukázali nové kola. Šrouby. Matice. Šrouby a matice. V dnešním díle jsme si ukázali nové kola, které když se na to páš z téhle strany, tak to auto strašně chceš, i když ti není polepené. A z téhle strany si řekneš, co to je za pekač. Z téhle strany si řekneš, svezl bych se. A z téhle strany si řekneš,
prostě špatně. Ne, mě to mega baví na těch kolech. Strašně to změnilo vibe toho auta. Ještě jak to bude v polepu. Každopádně v dalším díle, což znamená cca za 2-3 dny, budeme ukončovat losování o to se zapojit do Izumi. Pokud se chci zapojit, už jsem to říkal na začátku videa i uprostřed, stačí jít na Footbokem nebo Race Shop, tam si najdete kompletní pravidla, je to nejvíc easy. Půjdete buď to na Millers, na Car Vertical, na AH Profi, na Race Shop, anebo k nám na shop, koupíte si cokoliv se slevým kódem, který právě najdete buď na Race Shopu nebo na AH Profi v tom článku, dostanete slevu a když do poznámky napíšete Izumi, tak jste se zapojili. Není v tom nic složitého, žádné kliky, háky ani nic podobného. To znamená, že prostě budete mít něco doma a zároveň se zapojíte do té soutěže. Respektive si koupíš, co potřebuješ, dostaneš slevu, poštu zdarma a jsi zapojený do soutěže o tohle auto za 250 000 korun. Projekt Izumi se blíží do konce a možná ho vyhraješ právě ty. Zatím čau! Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I might just hit his lil' quick.